Ty padáš. Ty půjdeš koupat, viď? Jsi chtěla tu srnku zakousnout? No, ta tě hnala, viď? Jsi koukala. Šejvino, ty vole, ty jsi jak prase. A jestli tě rozstříkal dneska do té. Pojď, Filipe. Budem hodit čelu do rybníka, pojď. Tak vypadá jak čuně. Čelo. Nepojďte. Pojď. Teď tě hodím do rybníka za trest. Ti dala, viď, ta srnka? Ty hnala.